Nech se páči, L4A. Video.
nemají komány žádné, není s nima žádná hlína, radši si dám flašku vína a deset kubáků piva, po něm se tak dobře zpívá. Ruma a dvojitou vodku, naschledanou na záchodku. Výzlovy na vínu chytku, odvezou mě na záchytku. K čertu, ať jde všechna sláva, šťastnější kdo pivo dá, ve svý hospodě v koutu, přisátej na hrdlo soudku. O darčeku, ktorý chceli kúpiť svojemu triednemu učiteľovi a mala to byť živá krava. Ale našťastie, to ich spolužiak Radek tomu má prísne zakázal. No, nedokážu si predstaviť, že by tady teď medzi náma stála nejaká kráva, takže díky, Radku. Tak a aby sme pripomenuli, tak po 10. hodine sa začne predávať tombola, kde sú hodnotné ceny, ako napríklad televízia, bečka piva, čo ešte ale? Je tam mobilní telefon a opravdu dost dobré poukazy, takže neváhejte a od 10 hodin večer začínají prodávat lístky, takže určitě si kupte. Tak a můžeme se tady ještě zatím zpýtat, jaké máš šťastě, když si kupuješ tom bolu? No, to je takový příběh docela dlouho, když se nakoupím strašnou lístku a vyhraju velký kulový. Takže tam mám vždycky lístečky s názvy Máš štěstí v lásce, budeš mít super rok, ale taky bych ocenila někdy nějakou tu cenu, co si bude. Tak a my už jsme připraveni na slavnostní nástup triedy L4A. Changing my life tonight. Now I'm chasing the clouds and man.
Čuláková. Thank you.
Tak strieda je ošerpovaná a Anna Vráželová teraz ošerpuje svojho jedného učiteľa. Poprosíme Magdu Martinkovú, aby povedala pár vrelých slov o svojej triede a učiteľovi. Tak jo, ako na rovno, dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, holky a kluci, já vás strašně moc vítám. Já jsem dělala posluchu opravdu roční děku a v životě bych si nepředstavila, že je našeho úžasného, mě se nechce mluvná jazyka, to je nebezete, berte to srdce. Nikdy bych si nepředstavila, že jsem na vám budu říkat prosto. Protože já, jako upřímně, já tě mám furt problém, jo, jako fakt, jako upřímně. Prostě mě jde všude vidět, všichni mi prostě nejí, jako co se bude. Ale tam nahoře na balkoně sedí moje máma, všichni to tam vejte, prosím. Každopádně, tohle to je o panu učitelovi, já jsem vám jenom chtěla říct, tohle to je vlastně první rok, co vy máte třídnictví, že jo? Čtvrtý? Dobře, tak já jsem úplně blbá, jo, ale berte to zrovna opět. Já jsem jenom chtěla říct, to, co my jsme s váma zažili, 100% už jsme zažili nikdy jiné. Protože to, co nám dával pan učitel, nám nedával nikdo jiný. Já čistě přes hudební stránku jsem ho vnímala jako velký vzor a myslím si, že i ostatní, co jsou tady v naší třídě, co jsou naprosto úžasní lidé. A já bych prosila potlas pro ně. A však bez úžasného pana třídního by to nešlo. To, co on pro nás udělal, za ty 4 roky. Wow. Jakože, wow. Já bych to třeba neudělal. Jako, řekněme se to na rovinu. Ale wow. Já prostě jediné, co vám můžu vzkázat, za celou třídu je tohle. Děkuji. A taky vás můžu. Ale to je druhá věc, a taky se můžu. Mikrofony váš. Jste úžasný. Hezký večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych taky přispěl pár slovy tady k této dnešní slávě, která se tady koná kvůli našim maturantům. V první řadě bych chtěl říct, že jsem rád za to, že jsem mohl s celou třídou strávit tyhle ty 4 roky a myslím si, že to byly veskrze chvíle pozitivní. Těch negativních chvíl bylo minimum a chtěl bych říct, že jak si člověk obecně pamatuje vždycky to špatné delší dobu než to dobré, tak já se to snažím dělat obráceně, že si pamatuju to dobré delší dobu než to špatné, respektive na to špatné rychle zapomínám. Takže nebudu dlouho mluvit, závěrem bych chtěl říct třídě, že jim přeju hodně štěstí k úspěšnému zdolání maturitní zkoušky, ať mají mnoho sil, hodně entuziasmu a takového toho odhodlání pro to podniknout ty poslední kroky, kvůli kterým vlastně tady tuhletu školu studují. Takže hodně štěstí, přeji vám příjemnou zábavu, děkuji za pozornost a hezký večer všem. A teraz vás ako celú triedu poprosím, aby ste sa presunuli na slávnostné fotenie, ale ešte tu máme darčeky. Stop!
děkuji.